Ahoj, já jsem Martin. Já jsem z týmu Seduo, který tady Kuba jako nezmínil, že taky jako LMC dělá. To je taky jako takový produkt za zajímavý, vzdělávání a tak. Takže díky Kubo. Kde je ta taková ta úžasnost tady? Jo, jo, super, děkuju. Já mám takový téma, jak tady říkal Michal, že je to tady trošku o JavaScriptu, ale jen malinko, tak tohle to je hodně o JavaScriptu. To je jenom o JavaScriptu, jo? Máme tam i trošku stylu, ale především chci povídat dneska o JavaScriptu, o Reactu, o Nextu, o tom, jak to máme u nás aplikaci, jak probíhal naše migrace z Reactu a z Reduxu, single page aplikace na Next. Jo? A jak funguje naše Reacti knihovna, UI knihovna, kterou vlastně jsme zavedli po tomhletom, po týhletý migraci. Je to slyšet dobře? Slyšíte mě vzadu? Jo? OK. Tak, to jsem já. Na začátek bych chtěl se tady poptat, tady, co se týče nějaký malý ankety pro mě, abych věděl, na co se vás ptát a jak moc co vysvětlovat do hloubky. Kdo z vás se považuje za JavaScriptového vývojáře? Prosím, ruku nahoru. Jo, zhruba 15%. Pro kameru. Dál, kdo z vás... Ten druhý bod, kdo z vás provozuje, napsal produkční aplikaci v Reactu. Nejlíp 16C. Jo. Podobný počet. Kdo z vás v produkci vlastní nebo provozuje nějakým způsobem aplikaci na Nextu? Next.js? 3, 4, 5, 6. Dobrý. Super. Tohle je dost jednoduchý. Podle mě jako se asi nemusím ptát, ale kdo používáte Bootstrap 4 v produkci? Čekal jsem teda víc. Dobře. To používáte ještě Redux? Jo. 5%, ne? Kdo používáte Redux Observables? Jeden. A ty seš od nás, to se nepočítá. Je tam ještě někdo? Jo, tak dva. Nemáš zvedat dvě ruce, to pak počítám blbě. Kdo používáte Flowtype pro vývoj? Dva. 3, 4, 5, 6. A kdo z vás má vlastní UI knihovnu? A je to jedno v čem? Nějakou UI knihovnu? Martin, samozřejmě. Sorry. Dobrý, pohodě. To je málo lidí. A kdo z vás má vlastní UI knihovnu v Reactu? Dobrý. A kdo z vás, ještě bonusová otázka, jede na GraphQL? Jeden, dva. Tak vy jste nejšťastnější úplně. No my zatím ne, ale doufám, že brzo budem. Kdo něco publikuje na NPM-ko, prosím? 4, 5. A kdo se snaží psát funkcionálně? A 3, 4, 5, 7, 8, 10. Dobře, děkuju. To je tak pro začátek, abych věděl, kde se pohybuju. My jsme vlastně poměrně nedávno, vlastně tenhle kvartál jsme začali s redesignem nějaký naší aplikace, což je aplikace nějakýho adminu pro B2B zákazníky v rámci Sedua, kde prostě nějaký personalista spravuje studenty jakožto zaměstnance, importuje tam, přidává nějaké licence, aby lidi mohli studovat. Je to prostě B2B platforma. A proto jsme se loni, když jsme tu aplikaci psali, rozhodli, protože použijeme Bootstrap. Prostě nebylo potřeba nějakým způsobem dělat super design, protože je to administrace, že? Akorát jsme si tam zavlekli trošku technický dluh samozřejmě, protože to bylo hodně narychlo, ale povedlo se. Takže teď přišel na řadu nějaký redesign. Jak technický, což je ta první část přednášky, o kterém budu vlastně povídat. A což je vlastně přechod z nějakého custom dev stacku, nějakého Redux React na Next.js a co nás přitom potkalo při té migraci za problémy. A jak jsem některé problémy vyřešil, který jsem strašně dlouho hledal, jak je mám vyřešit a nakonec se to povedlo. S tím jsme schopili upgrade na React 16.3.1, což bylo taky docela pain. A samozřejmě s tímhletím člověk spláchne jako docela upgrade, nebo většinu upgradeu těch nějakých dalších knihoven, který používá, což vlastně už při jednom může udělat, protože už to vlastně celý rozbil a teď to zase dává dohromady. A vlastně
druhá část přednášky a zároveň redesignu byl ten vizuální redesign. My jsme vlastně přicházeli z Bootstrap 4 bety na vlastně Bootstrap 4, ale říkali jsme si, jak to uděláme, aby jsme vlastně nemuseli nějak sáhodlouho jako upgradeovat všechno, co tam máme. Jsme se nakonec rozhodli, že si vytvoříme forknem, přepoužijeme nějakou existující knihovnu v Reactu, která víceméně je postavená na Bootstrapu. Vlastně tak vypadá, funguje tak. A ta knihovna se jmenuje ReactStrap, kterou bych vám chtěl víceméně představit, ale my máme víceméně reuznutou pod svým balíčkem, kde je daleko víc věcí, než ne úplně daleko víc, ale je tam několik věcí navíc, co ReactStrap nějakým způsobem neposkytuje. Jak probíhal přechod na Next.js? Takže, jak jsem říkal, ze single page aplikace v Reactu, v Reduxu, což už můžete namítat, že je docela old school, když máme teď konc GraphQL a nepotřebujeme Redux a tyhle věci. My zkrátka Redux potřebujeme, protože máme dost interakcí mezi uživatelem a samotným browserem a potřebujeme se nějak handlovat tyhle ty akce, což vlastně bez toho Reduxu se dost dělá špatně, jako když jsou to nějaké asynchronní akce a potřebujeme třeba Redux Observables. Takže tady tenhle tu aplikaci jsme převáděli na Next.js. Samozřejmě, jak jsem říkal, Redux a Redux Observables zůstaly. Potom samozřejmě během té migrace bylo potřeba předělat adresářovou strukturu podle toho nového frameworku Nextu. To vám pak ukážu, jak ta adresářová struktura vypadá. V současné době je ta naše aplikace Node.js ready, protože my tady v LMC momentálně zatím ještě nemáme Node na serveru, žádný Express a atd. Takže dělám trošku na partizána, takže si prostě ty stránky vyexportuju staticky a na Jenkinsu třeba na nějakém jiném CI-ku a vyreleaseu. Nicméně je to použitelný, protože ta aplikace funguje vlastně na bázi komunikace s API, takže některé věci jsou předrenderované a zbytek se tahá přes APIčko, takže pro tenhle ty účely je to ještě jako docela únosný. Jak jsem říkal, Next.js nabízí možnost exportovat předrenderované věci do souboru, do HTML, což je super věc, si myslím, pro nejen renderování nějaký takové aplikace, ale hlavně pro renderování statických stránek. Je to jako něco jako Gatsby, asi znáte, tohle to je jako taky super. A používáme to, chci ukázat, jak to používáme. Co je velká doména Nextu, to je využití Link Routeru, což je vlastně nový router, který je napsaný přímo od Nextu a vlastně má spoustu výhod, jako třeba nějaké prefetchování těch stránek, na které odkazujete, rychlost a tak. Nicméně, co jsem třeba řešil, to je nějaký custom middleware, protože když používáte Redux a chcete třeba v rámci single page aplikace někam redirectnout po nějaký akci, tak ten Next to jako neumí, on nechytí tu akci, že? Tak je potřeba udělat nějaký custom middleware, který pak ten link router nasměřujete tam, kam chcete. Taky ukážu. Jak jsem říkal, prefetch, velká síla link routeru, vlastně stránky nebo respektive skripty, který by se měly načíst a který vy jako budete chtít načíst z té aktuální stránky, se dopředu napečujou a potom vlastně je ten přechod na další stránku daleko, daleko rychlejší, co je velká síla Nextu. A s tím jsme ještě spáchli tohle plnost. Migraci na Yarn. Asi, kdo používáte Yarn, prosím? Jo. Nevím, 10% asi. Já můžu říct za mě, že určitě krok dopředu, co se týče rychlosti buildování a tak. Takže ještě poslední tady bodíček je to, že když chcete nějakým způsobem převádět nebo používat Redux v Nextu, tak doporučuji použít Next Redux Wrapper, což je knihovnička od nějakého, nevím přesně jak se jmenuje, Kirill, vývojář,
která vám víceméně zabalí a poskytuje vám do Get Initial Props Store, což je vlastně hlavní věc, kvůli které vlastně potřebujete Redux. Takže vlastně v této metodě Get Initial Props, která je charakteristická pro Next, kde vy si vlastně můžete definovat propsy pro vaše reaktivní komponenty, pro ty top page, pro ty top komponenty, tak si tam můžete předefinovat vlastně komponenty, pardon, komponenty, propsy, který má vyrendovat server předtím, než se vlastně doptáte klienta zase na server, takže máte předrendované vlastně ty věci, aniž byste cokoliv volali. Taky určitě velká síla Nextu. Jak vypadá tristářová struktura u nás projektu? Jak jsem říkal, pages, máme někde uvnitř SRC, vlastně veškerý kód je SRC, components, pages, polyfill a tady. Následujícím tady ty konci vysvětlu, nebo vysvětlím, co je to. Pages to je taková víceméně hlavní adresář Nextu, který odsaď tahá Next vlastně veškeré routy nebo stránky, které má vyrenderovat. Baka na to, že defaultně Next.js chce mít pages přímo v routu. Tím, že přesunuté do SRC, tak musíte třeba při buildování přidat cestu k tomu adresáři. Takže tamhle mám třeba Next Build SRC. Na to taky bacha. Jak jsem říkal, pages jsou názvy stránek, v našem případě třeba přihlášení, login a td., což je to samý, že? Ale třeba index. A pak máme nějakou složku services, kde víceméně řešíme pomocí Inversify nějaký dependency injection, máme tam nějakou konfiguraci, nějaký připojení kapíčku, respektive třídu pro připojení kapíčku, kterou pak obsluhujeme přes ty Redux Observables. A tam máme nějaký utility, routing a podobně. Pak je tam složka static, to si tam tak nějak přemyslel. My používáme pro logování errorů, který nenastaly očekávaně, third party službu, která se jmenuje Rollbar. Možná znáte, někdo znáte Sentry, někdo znáte něco dalšího. Tak veškeré jako tyhle ty věci, které by měly být přilepené před tou stránkou, máme v těchto těch, máme tady v tomhle tom static jsou adresáři. To jsou víceméně nějaký další entries, které chcete potom balit zároveň s tím Nextem, ale měly by třeba předcházet tomu samotnému Nextu. Pak je nějaká složka styles, tam je akorát jeden soubor index SAS nebo SCSS, k tomu se dostanu později. Flow type, nějaký naše custom definice pro flow type, zejména kvůli immutable, protože tam to není úplně tý současný verzi, který používáme jak řešený. A na závěr máme ještě nějaký polyfily. Důležitý, na tom jsem taky skýsnul za dlouhou dobu, když jsem upgradenul na nový React 16 a vejš, že vlastně React začal používat set a map pro to, aby fungoval. A já jsem hledal marně, co se mi tam děje, že mi to v IEčku nefunguje. IEčku, jo. Takže hledal jsem různý polyfily a tedy, jestli třeba není problém s Babelem, ne. Je to baka, musíte tam přidat polyfil, prostě tam dál to ukážu ještě. React Redux, nevím, jestli to projdu nějak jako rychle, ale nicméně tak tady vypadá nějak struktura, nějaký komponenty, nějaký high-order komponenty pro Redux. Máme třeba nějakou složku pro každou tu komponentu, kde je samotná komponenta a pak veškerá logika k ní, která vlastně je izolovaná víceméně. Když to vemu od spoda, tak máme nějaký soubor Stage.js, kde máme vlastně state, immutabilní state pro konkrétní komponentu. Pak máme nějaký reducer, to je víceméně chytání těch akcí a mapování na nějaký state nebo změna stateu. Actions, podle toho, jestli je potřeba nějakých epiků. Epiky jsou vlastně, je vlastně knihovna toho Redux Observables pro přemapování akcí na akcí, nějakých víceméně asynchronních akcí na akce a tedy, tak to případně píšeme takhle. Vytváříme to do souboru epics. To samé s akcemi, ty jsou vlastně pak s tím spjatý.
to asi není úplně důležitý, ale důležitý je to, že tam je nějaký soubor, který se jmenuje stejně jako ta složka, čili to je v případě app.js, což je samotná reaktní komponenta, a k tomu index.js, což je klasická container komponenta, kterou znáte v Redaxu s connectem, která vlastně namapuje state na props a podobné věci. Takže takhle jako nějakým způsobem vypadají ty adresářové struktury u těch jednotlivých chytřejších komponent. A teď k nějakému konfigu toho Nextu. Víceméně je to takový webpack, víceméně je to webpack, ale v Nextu. A vy můžete ten webpack nějakým způsobem konfigurovat. Tohleto je přidání toho polyfilu. Unshift chce, aby by předcházeli nějaký polyfil core před balením celého Nextu, toho mýho mainu, což je vlastně celá aplikace. Ale důležitý je, že ty pluginy se takhle za sebe krásně nebo do sebe motají, čili kompozicí. Je jich spousta tam na té URL, můžete najít i někde jinde. Takže já třeba tady definuju, že chci bundle analyzer, což je nějaký balíček, který mi vykreslí všechny závislosti celé aplikace a vidím, jaký mám pomalou. Vidím, můžu přidat zase nějaký plugin, source mapy, SAS, CSS a podobně. A samotný vevnitř, to krásný webpack, config, server, blablabla, tak to je samotný přetížení nebo respektive upravení webpacku. A jak jsem říkal, tamhle to je třeba přidávání u té šipky, to je přidávání těch polyfilů. Jenom bacha na to, že Next se v uvozovkách kompiluje dvakrát, jednou pro server a jednou pro klient. A to vám může dělat docela velký problém, taky jsem na to narazil. A ještě si k tomu dostanu, ale hlavně pozor na PostgreSQL v rámci dev modu, když si přijde ten webpack dev server v tom Nextu přes třeba Yarn dev nebo NPM dev, tak a máte tam PostgreSQL, tak to rapidně, ale jako hodně zpomaluje tu kompilaci, tak, nebo respektive buildování. Takže bacha na to. Takový ty hot reloady a tak, jo. Co je potřeba definovat, když chcete exportovat ty stránky do nějakých statických souborů, je právě exportovat map. Přidat do toho next configu. Jak jsem říkal, je to kvůli tomu exportování. Důležitý je, že vlastně ten next pak vám vytvoří složky, nějakým tomu dist složce vám vytvoří složky podle názvu těch road, třeba pro přihlášení vám udělá složku přihlášení, do ní udělá index HTML atd. A vlastně je to HTML soubor s nějakým injectnutým JavaScriptem, který se vlastně pak dovykoná. A důležitý je, že tady je značné omezení využívání té getInitialProps metody, která je pro Next charakteristická, která automaticky dostává nějaký parametry a vy s nimi můžete pracovat. Když běžíte na nějakém nodu, tak máte k dispozici i ty poslední dva přečtvrtletní parametry, které jsou dost důležitý, a to je response a request. To nemáte, že? Když máte exportovaný soubory statický, vy nevíte, co vám přijde. Takže jediný s tím můžete pracovat je path name, což je nějaký path, window location path, query, nějaký query string současného window location, spath je vlastně to samé, co path name, a když máte ten next Redux wrapper, tak tam máte i store, takže můžete víceméně nějaký top-level page, což je třeba přihlášení, kde se pak něco renderujete, můžete rovnou zavolat něco ze storu, třeba nějaký epic, nebo nějakou akci vyvolat, že třeba chcete dotáhnout, nevím, všechny záznamy pro toho administrátora třeba. Tady slide ohledně Next.js klientu, což je velmi důležitý, a dávat si na to bacha, když pracujete v rámci toho Next aplikace s nějakýma browser objektama, ať už je to local storage, whatever, tak bacha na to, že je potřeba mít tyhle ty věci ošetřený tak, že si vytvoříte nějakou is client property, nebo v případě nějakou proměnou, kterou budete někde používat, a ta kontrola je prostě, jestli existuje window, protože pokud budete nějakým způsobem hrabat do domů a do browserových objektů v rámci aplikace, tak
se vám nemusí povíc vyexportovat vlastně ty stránky, protože během té kompilace ten server vlastně browser nemá. Takže bacha na to, že je potřeba to mít nějakým způsobem ošetřený. V našem případě je to dost důležitý, protože my to vlastně na serveru nemáme, takže my bychom bez toho nevyexportovali vůbec nic a zůstane to vyset při exportu a jenom koukám a 3 hodiny nic neběží a 20 let zjišťuju, co se děje. Tak jenom bacha na to. Takhle vypadá nějaká page, ta top level page, jak jsem vám říkal, to je třeba nějaká stránka ze studentů, s výpisem studentů. Nahoře jsou nějaký knihovny, důležitá je ta vitredax, která se pak tady dole vlastně jako high-level komponenta používá pro tu samotnou stránku, ale obsah té komponenty je dost strohý. Nějaký layout a vevnitř je jako children, prostě student komponenta. A důležitý je, že máme nějaký store konfigurovaný, což je vlastně redaxí store. A tohle to vlastně dělejte jenom v těchto komponentách, které vám vlastně simulují ty jednotlivé stránky. Žádných jako zamřených komponentách to nedoporučuji. A tady vlastně přichází na řadu to, že se tady můžete někde nad tím zavolat v rámci té reaktivní komponenty, což je v našem případě jenom tahle ta stateless komponenta, tak kdyby to byla reaktivní komponenta, tak tam můžete zavolat to get initial props a zavolat a něco se jako předrenderovat, pokud byste chtěli. Vlastně layout, což je ta předchozí layout komponenta, když do ní skočím, tak ta vypadá jak takhle. Tohle to jsou věci, které jsou nextový. Tohle to je ten render té komponenty, head to je nějaká komponenta zase nextová, která vám vlastně umožňuje do headu vkládat, co chcete. Jo, nějaký nastavení charsetu, blablabla. A co je důležitý, že... jo, to není moc důležitý, no. Že vlastně tam předávám to children, což je vlastně to, co tam předám zvenku, ale to je základ reaktu. Ale třeba, jestli víte, co jsou tam ty úžasné věci nahoře a dole, na konci a začátku returnu, určitě víte. To je novinka Nextu 6 a to je nový zápis, nebo respektive Babelu, novýho Babelu, na který Next 6 přišel, čili fragment element. Takže předtím zápis byl fragment, lomeno fragment a teď je to jenom takhle uzavřený, otevřený závorečky. Člověk aspoň tolik nepíše, že jo. A pak ještě existuje taková speciální soubor, který se jmenuje dokument, což je potržítko document.js, který máte taky v těch pages. A to je vlastně celá struktura té vaší stránky, nebo ne stránky, ale celého toho dokumentu a tady si můžete přidat, co chcete. Ať už jsou to JavaScripty, nějaký jiný, anebo nějakým způsobem styly, jak jsem vám ukazoval předtím. Důležitý je, že ještě existuje nějaká funkce getconfig, ze který vy si můžete vytáhnout třeba tamhle static folder path a nějaký tyhle ty cesty k těm souborům na serveru lokálně. To je velký rozdíl, to se to definuje v tom Next.js souboru. Next.config souboru. Tohle je custom router, který víceméně používá ten Redux router, teda původně Redux router, v současné době Next router nějakým způsobem chytá akci, který dispečuju a pak buď refreshne, nebo mě přespěruje někam jinam. A původně jsme přišli nějaký reaktivní komponenty. Tohle je komponenta GTTM, kterou určitě všichni znáte z Bootstrapu. Má nějaký smmdlog propsy a to je tak všechno. Ale jako takovýhle komponent jsme přišli strašně moc. GTTM, row, header a tak dále. A pak jsme si říkali, nebo začal jsem si říkat, to je asi jako špatná cesta, budu psát něco, co už určitě někde existuje. Jo, navíc si tam musím tahat závislost jako Bootstrapu a když si chci objednout, tak musím objednout a tady to musím změnit a prostě mám tam ještě SAS kvůli tomu a špatně se to udržuje, musím řešit autoprefixer a blablabla. K tomu ještě i konfronty pro, že jo. Takže jsem si řekl, že v rámci toho redesignu najdu nějakou knihovnu, která existuje. Našel jsem tuhletu ReactStrap, doporučuji, je to open source s VIP licencí. Víceméně v rámci té knihovny, kterou jsem vytvořil v nějakém novém repozitáři, jsem víceméně, nevím jestli forknul, ale asi jo. Ten ReactStrap, trošku jsem upravil buildovací proces a přidávám tam další komponenty s tím, že ten ReactStrap nemá v sobě zabudovaný samozřejmě ten Bootstrap,
původně a já jsem ho tam přidal, že tam ty stedy jsou rovnou, takže já pak pustím nějaký Yarn build a ono mi to vyexportuje jak skripty, všechny komponenty reaktí, tak zároveň i styly, které já si pak jenom přes npm install Seduo Company UI nainstaluju vlastně do své aplikace a nemusím držet jak styly, tak skripty někde zvlášť. Zároveň ta knihovna to builduje přes Rollup, možná znáte, daleko rychlejší nástroj pro buildování nějakých JavaScriptů, až 7x rychlejší než Webpack, co jsem jako zjistil, což je jako super. V rámci knihovny mám i autoprefixera post CSS, zejména kvůli třeba gridu a takovým věcem. A dobrý je, že vlastně tohle řeším jenom v rámci té knihovny a v rámci aplikace vůbec tyhle ty věci řešit nemusím, protože si všechno vyřeším tam. Vlastně v současné době já nemám jedinou třídu v CSS definovanou, nebo kus CSS nějakého definovaného nebo SASu v rámci aplikace. Všechno to mám v té UI knihovně, protože to nepotřebuju. Buď si postačím s vlastníma komponentama, které jsou tam, alebo použiju nějaké ty utility třídy, které jsou z Bootstrapu. To vytváření nebo víceméně vývoj probíhá na Webpacku, takže vlastně já vidím jako real změny. Vytvořím si tam komponentu, otestuju si tam komponentu, potom to vydám, použiju, publikuju na npmko a funguju s tím. Zároveň s tím i dokumentace, která vypadá docela fajn, je dost podobná tomu Rextracku, proč bych taky měšel něco novýho. Ale víceméně tímhle způsobem si můžete přidat i vy, protože ta knihovna je public, víceméně knihovnu, která bude vypadat jako elegantně, ale zatím vypadá jako Bootstrap. Že to postupně teprve přebarvujeme, takže víceméně to flow bude takový semanticky verzovaný a takhle nějak vypadá ta UI knihovna jakožto dokumentace. Takhle vypadají nějaký komponenty, nebo jaký komponenty tam jsou, klasika prostě, co znáte z Bootstrapu, jo. Alerty, badge, blablabla, cover, to je naše nějaká komponenta, headings je taky naše nějaká komponenta, jsou nadpisy, tooltipy, select, spinner, a tak dále. Takže když prokliknete třeba na heading, tak víceméně tady vidíte, nalevo nahoře jsou vyrenderované samotné komponenty, pod tím máte samotný nějaký exempel, jak se to používá. Jak vidno, tak nahoře máme import, row, call, heading, se sudo company a nemusím dělat nic jiného, ani tam nemusím tahat styly, protože to tam mám všechno. A jenom de facto ty reaktivní komponenty volám. A vždycky pod každou tohle komponentou ty dokumentaci máte i ty proptypesy, který jako potřebujou. Tady to není moc dobře přečíst, ale že chce nějaký levely od 1 do 6, jako H1, H2, H3, H6 a tak dále. A nějaký třídy. Máme tam takovou vychytávku, což je generování reaktivních komponent SVGčkových souborů, což je docela fajn. Můžu doporučit knihovnu React SVG Icon Generator, kterou jsme použili, takže víceméně pustíte jeden příkaz, nahrajete nějaké SVGčka do jednoho souboru, do nějakého adresáře, pustíte příkaz a vyplyne vám to stejný počet reaktivních komponent, což je jako super. A pak to vypadá jak takhle. Do těch šipek doprava jsou prostě vygenerovaný SVG a Icon komponenty, což je jako paráda. A ještě tam máme nějaký font awesome komponenty, které jsou ty první dvě. A jak jako probíhá ten vývoj? Přidám React komponentů do nějakých SRC components, nějakou vlastní, pokud ji chci. Potom přidám styly do Bootstrap, nějakého souboru, SASu. Pak víceméně je naimportuju a vyexportuju v indexu, aby byly vidět viditelně ven, aby se mohly buildovat a abych mohl používat nějaký jiný aplikaci. Přidám tu komponentu do té dokumentace, kterou jsem vám teď moc ukazoval. Udělám změnu v changelogu, navýším package version. Version package JSON a pak klasický flow, pull request, zabalení, nasazení, testování, merge do masteru, otagování, vypublikování na npmko. A jak jako, je to docela takový, že jo, blbě se to asi testuje v rámci té aplikace, že jo, kde to používáte, tak proto jsem si tam vytvořil nějaký skripty Yarn prepare a zároveň, nebo respektive nějaký command, který mi to zabuduje a skupuje mi to
do toho vedlejšího adresáře, ať to nemusím jako kopírovat ručně, že, abych to mohl hned vidět z té aplikaci. A pak je tam ještě jeden krásný nativní příkaz, který možná znáte, a to je NPM tag, protože publikuju do NPMka. Určitě má alternativu, ale tohle to vám vytvoří tarový soubor toho balíčku, který se pak publikuje do NPMka. Ale vy si ho můžete také nainstalovat lokálně, že si ho třeba skopírujete do té aplikace, kde chcete, a akorát napíšete NPM install a název toho souboru. V tomhle případě Studio Company verze tar, zip nebo gz. A nemusíte to mít vůbec publikovaný na NPMku a víceméně takhle to nasazujeme na server testovací třeba. Že se vlastně ten soubor komitne. Jo, tohle jsem už měl a už budu končit. Tak vypadá ten index soubor vlastně víceméně, naimportuju nějaký vlastní komponenty, které jsou nahoře, ty pak dole vyexportuju, to jsou nějaký ty nové komponenty a zároveň exportuju ty věci z ReactStrapu. Jo, takže tam mám jak věci z ReactStrapu, tak vlastně i vlastní komponenty. Takhle nějak vypadá Fibonacciho posloupnost u nás dokumentaci, takže vlastně víceméně přetížený spacing v rámci bootstrapu. Jak vypadaly závislosti před změnou? NPM, Kubable, Immutable, Prettier, můžeme se hrát písla na ten, tady nemáme čas. Takhle to vypadalo před tou migrací na Next a zároveň před migrací na TrueUI knihovnu. Takhle vypadají závislosti v aplikaci, nebo takhle to bylo v aplikaci, takhle vypadají po změně. No, React se schoval do Nextu, tohle to je Redux Observables, to je Redux, ESLint, Flowtype, AVA, Inversify, Immutable, Prettier, Movin.js, Yarn, Rollbar. A takové jsou závislosti TUI knihovny. Nějaký autoprefixe post CSS, Stylint, Rollup, Webpack. To jsou nějaké užitečné odkazy, které pak v těch slidech můžete rozkliknout, které se vám třeba budou hodit pro tu migraci. Pokud budete chtít někdy migrovat existující aplikaci na Next, z Reactu, z Reduxu. A to je za mě všechno a omlouvám se za protažení.